Tatry ve 30. letech byla zcela stejná jako všech ostatních tehdy už existujících automobilek. Udělat auto levné, rychlé, s malou spotřebou a odpovídající požadavkům toho řidiče. Jednou z možností, jak snížit jak spotřebu, tak především zvýšit rychlost, byla prvotní pro pana Hanse Ledvinku, který vlastně za aerodynamickou koncepcí v Tatře stál a prosazoval ji. Výsledkem toho bylo uvažování o letící kapce vody, která se stala základem pro tvorbu prvních karosérií, prvních návrhů karosérií, nového typu, nové řady tatrováckých automobilů, což byla takzvaná sedmičková řada. A to je tady tohle, to je za vámi. Tatra 77 byla vlastně prvním aerodynamickým automobilem, který měl součinitel odporu vzduchu, který doteď nebyl v podstatě překonán, než u těch skutečně super Lotusů a závodních aut, případně aut, které chtějí překonat nejlépe rychlost zvuku. Tohle jako skutečně z osobních automobilů, tuším, že 0,1765, nebylo opravdu doteď víceméně překonáno. Jaký rok to bylo? To byl rok 1936. 36, tak téměrně před válkou. Bylo to v podstatě 3-4 roky před válkou. No. Po úspěchu 77, téměř okamžitě byla zahájena vývoj a výroba, řekl bych, příjemnějšího a ne tak těžkého vozu Tatra 87. To je za vámi ta černá? To je za mnou ta černá, která si víceméně vydobila své právo kvality a unikátnosti v tom, že pan Hanzelka a pan Zikmund po dobu 5 let s ní sériovou výrobou, žádný úpravy, žádný speciálnosti, prostě tak, jak vyjela z tatrovácké továrny, tak projela celou Afriku bez toho, aniž by se někde na delší dobu zastavila. Máme o tom krásnou věc, našli jsme předloni, se nám dostala do ruky technický deník této cesty, což je úžasný a že dneska se ještě něco objeví tímto způsobem, fantazie. A v té době, kolik to stále, víte, kolik to byla 77 a pak 80. Neřeknu vám přesně ceny, ale v každém případě to byla cena, která byla zvládnutelná a zaplatitelná u nás takzvaně střední třídou. Lékaři, veterináři. Ano. Čili bylo to auto poměrně dostupné. Můžete mi něco říct o tomhle autě? Samozřejmě. Je to jeden z našich naprosto výjimečných exponátů. Je to jeden ze 17 prototypů, které tu máme k dispozici na obhlednutí. A historie toho vozu je docela myslím, zajímavá. Hans Ledvinka otec, ano, který v té době, kdy vznikl ten vůz za mnou, už se plně věnoval tomu, aby vytvořil svou koncepci a zrealizoval svou koncepci aerodynamických automobilů. V té době jeho syn Erich, taky konstruktér, který se mimochodem a mimo jiné znal s panem Porsche z Německa. Liberce. Přímo z Liberce, ano, to plně souhlasí. A vyměňovali si mezi sebou svoje nápady jako mladí kluci, svoje nápady, svoje technické řešení jednotlivých třeba i problémů, které tam byly. A Erich Ledvinka možná chtěl tátovi dokázat, že jde v jeho stopách a vytvořil v roce 1933 prototyp vozítka, vozu, auta, které bylo malinko jinačí než auta, které dělal jeho táta. Erich vytvořil auto malé, pro vlastně i levné, pro takovou, řekl bych, nižší příjmovou skupinu obyvatel.
tak aby si to autíčko mohl koupit skutečně téměř každý. Český lidový vůz, lidové auto, se dá přeložit do němčiny jako Volkswagen. Asi už je jasný, kam se míří. Pan Porsche, který o 2 roky později dostal od Hitlera, tedy vůdce nacistického Německa, víceméně příkaz, nebo chcete-li velmi jasnou žádost, aby vytvořil malé auto pro široké vrstvy německých obyvatel, tak si vzal za vzor právě tady vzniklou V570, kterou mezi tím prototypově vytvořil jeho známý Erich Ledwinka. Teprve v roce 1936 spatřil světem obdivovaný a desítky let vyráběný Volkswagen Beetle. Takže bez nadsázky lze říct, že Tatra opět vyrobila jednoho z otců proslulé produkce nástupníků, který vyráběl potom někdo jiný. A oni se soudili, že jo? Je to tak, v době, kdy vznikl tenhle ten prototyp za mnou, tak celou továrnu Tatra, celou automobilku vlastnil už ne původní zakladatel, ale koncern firmy Ringhofer, ano. Což byl velice známý ve své době před válkou průmyslník, majitel mnoha pivovarů, statků, zemědělských usedlostí, ale i technických podniků, jako třeba byla Tatra. A potomci pana Ringhofera, který v době, kdy tenhle vůz vznikl, Tatru vlastnil, čili jakoby byl právním vlastníkem veškerých patentů, vynálezů v té době vzniklých v Tatře od zaměstnanců, které platil, který měl zaměstnany, tak po válce, nevím teď přesně, jestli to byli vnuci nebo synové pana Ringhofera, zažalovali v té době už světoznámou firmu Volkswagen, tedy opět lidový vůz, zažalovali o zneužití několika patentů a vynálezů, které právě Erich Ledwinka v Kopřivnici použil na svém prototypu V570. Ten případ tehdy se dostal až do mezinárodnímu soudu. A bylo přiznáno tímto soudem, že Ringhoferovi opravdu vlastnili a byli prvotními vlastníky spousty technických řešení, spousty patentů, které byly použity u Volkswagenového Brouka. Tenkrát to dopadlo tak, že Volkswagen musel Ringhoferům zaplatit přibližně 3 miliony marek. Bohužel Tatra v té době z toho už neviděla ani korunu, protože bylo po válce. Ringhoferovi byli vyhoštěni z České republiky jako kolaborující rodina s hitlerovským Německem a celý podnik Tatra byl v podstatě konfiskován pro český stát. Kolik bylo asi postaven těch 77? Málo, že jo? 77 bylo 154 kusy, tuším. Ano. Můžu? Jo, pojď. Ano, 154 kusů, ano. Kdežto té dcery, ano. 87, už bylo postaveno přes 3000, čili ten zájem o kvalitu, která byla dána i tou aerodynamickou karoserií, ten samozřejmě se projevil i na počtu produkovaných vozů. Po těchto vozech samozřejmě nenastal klid, protože během války víceméně by se dalo říct, že se pracovalo na koncepci nového automobilu, který po prvním 77, dcera 87, zmenšená verze, rychlejší, s nižší váhou, Tatra 97, tak nakonec tato řada porodila Tatru 600,
U nás se tomu s oblibou říkalo Tatraplán. To je za vámi. Ten je na té točně upraven karoserii Sodomka tak, že v roce 49 v Ženevě na ženevském autosalonu ten automobil, kabriolet, byl schopen ukrást všechny medaile všem za svou jedinečnost. No a pokračováním Tatry 600 byla vlastně nejznámější Tatrovka tady ve střední Evropě a to byla Tatra 603. A řekněte mi něco o panu inženýru Ledvinka. Co bylo, proč byl tak speciální? Já jste mi říkal, že vlastně to tady ved, ale nikdy se nenaučil česky, co je divný. Je to jenom důkaz toho, že nepodstatné věci pan Ledvinka nebral vážně. On byl technik a konstruktér od Pána Boha a on se tomu věnoval svou plnou duši. Takže čas učit se česky v době, kdy Československo vlastně bylo víceméně dvojjazyčným státem, ne československým, ale němčina byla téměř automaticky běžným jazykem u většiny lidí před válkou tady v tomhle státě. Za války logicky taky, protože Němci dali češtinu jako němčinu jako úřední řeč. Takže kvůli tomu, možná hrou osudu nakonec toho času měl víc, než by se zdálo, protože po válce v 45. byl obžalován, neprávem obžalován z kolaborace s Němci a byl tady nedaleko, asi 12 kilometrů vzdáleném městě, internován, zavřen, vězněn. A tudíž možná měl víc času i na to učení se češtiny. Nicméně asi proto to nevyužil, spíš bádal opět o technických finesách, protože v 48. za ním přišli tenkrát už soudruzi. S tím, že vyvíjený, a už jsem o něm mluvil, Tatra 600, automobil má velké problémy, co se týká chvění a vibrací. No a tenhle ten konstruktér od Boha to opravdu i v tom vězení poradil, vyřešil a Tatraplán sklízel úspěchy vlastně až do tuším 52. roku nebo 51. přelom, kdy byla celá výroba rozhodnutím politiků z Tatry Kopřivnice převedena do Mladé Boleslavy. A to byl konec vlastně. Konec té základní řady aerodynamických automobilů vyráběných v Tatře Kopřivnice.